jsou uchovávány v chrámech po celém světě. Jednou z nejznámějších katolických relikví je ruka svaté Terezy z Avily. Svatá Tereza se proslavila svými spisy o modlitbě a mnišském životě a také mystickými díly, která pomohla mnoha věřícím najít cestu. Věří, že modlitba před náboženskými ikonami této svaté pomáhá zotavit se z vážných fyzických a duchovních nemocí. Některé z relikví svaté Terezy, konkrétně její pravé ruky, se nacházejí v krásném městě Ronda ve Španělsku. Mnoho poutníků přichází navštívit kapli Sant Teresa a uctívat relikví. 40 let byla ruka svaté Terezy s generalisimem Španělska Francisem Francem jako talisman. Po jeho smrti byla relikvie převezena do Ronda, kde je dodnes. Tisíce žen se do kláštera ročně přijdou modlit za narození dítěte. Každý den je v klášteře při mši vystavena ruka svaté Terezy, aby si každý mohl relikvii uctít. Podle řádových sester došlo u žen, které se modlily před ostatky.